Takže čus lidi, já vás vítám u mého prvního tagu. Nazval jsem to random tag, protože vlastně jsem řekl svojí kamarádce Nikole Jančíkové, aby mi dala nachystala pár otázek. Já jsem si je nečet, takže opravdu nevím, co v nich bude. Takže dáme na to. No, ještě bychom nezačali, když vlastně jdu domů cestou. Jo, takže se nedívte, že já možná budu trošku oddychaný. Opravdu to máme docela daleko. Takže první otázky, mám to tady napsané. Takže první otázka, na co se nejvíc těším o Vánocích. No, takže na co se nejvíc těším, asi na to, jak už to zaznělo v mém prvním vlogu, že budu doma s rodinou, večer se nadlábnu, dáme si dárečky. To bude asi všechno. No, otázka. To je Čína. Co si přeju k Vánocům? No, jelikož mám slabý počítač, tak jsem si přál buď nový monitor, i když to neovlivní výkonnost počítače, ale jelikož mám čtverečkový monitor, že nový monitor a ještě jsem si přál grafickou kartu, protože ani jakože grafika není moc výkonná. Já si byl možná úplně nový počítač, ale tak jakože znáte to. No, takže to je asi druhá otázka. Třetí otázka, co budu dělat o vánočních prázdninách? No, tak budu natáčet videa, budu se koukat nebo inspirovat jinými youtubery, budu na Facebooku, prostě od rána do večera počítač a tak prostě dál. Čtvrtá otázka, jaké máme vánoční zvyky? Vánoční zvyky? No tak asi myslím jako všichni, že na Štědrý večer se oblečím do svátečního, pojíme, pod stolem máme peníze nebo nic takového. Potom vlastně máme na večeři kapra, bramborový salát, prostě klasiku a posloucháme koledy. Asi takové. Věřím na Ježíška? To je pátá otázka, nebo šestá? Ne. Upřímně už nevěřím na Ježíška. Vlastně začalo se tehdy, když jsem kdysi jak malý zkusil najít dárky a vážně jsem mi našel a navíc jsem to pak i potvrdil tím, že když jsem hledal své pyžamo, že když jsem byl malý, tak jsem odkryl peřinu u mamky, jakože když jsem si nechal pyžamo u ní většinou, ale fakt jsem byl malý, tak 5-6-7 let. A tam byly zabalené dárky připravené, takže to je asi to. Potom tu je další otázka. Kde budeš na Vánoce? Tak budu doma samozřejmě. Kde jinde bych byl? Ta otázka nebo a tajně, počkej, tu otázku prostě. Zdobíš si svůj pokoj? No, abych řekl pravdu, tak moc ne. Mám tam sice adventní věnec, ale nezdobím si ho. Nějak moc ne, jako. Tu dám střih. Další otázka, nějaký srandovní příběh, který se ti stal v Vánocích? Asi žádný nemám. Jako vánoční, jako nic srandovního se mi na Vánoce zatím nikdy nestalo. Další otázka, co kupuju na Vánoci kámošům nebo rodině? Rodině jsem zatím nic moc nekupoval, ale kámošům většinou voňavky jsem kdysi kupoval, nevím. Vždycky to, když tak řeknu, to bylo, jakoby, když tak řeknu v modě, jakože když jsme byli menší, gormiti a takové, Beybladí. Takže to byly naše vánoční dárky s klukama. Další otázka. Těší se na Vánoce? Ano, moc se těším.
strašně moc se těším, protože Vánoce jsou jenom jednou ročně, což je velká škoda. A tohle je asi konec našeho prvního random vánočního tagu. Já se s váma loučím a čau!